Jakub Pešek dnes zvolen hráčem utkání. Jakube, já vám gratuluju. Dneska se ukázalo, že se trenéři rozhodli dobře, když vás dali od začátku a více do útoku. Jo, tak snad jo. Já jsem se na tenhle zápas těšil. Bylo to ještě proti Českým Budějovicím, kde jsem zažil hezký léta, takže jsem samozřejmě rád a hlavně, že jsme to zvládli za 3 body. Jsou pro vás Budějovice právě proto pořád trochu specifickým soupeřem? Ano, určitě, zažil jsem tam hezký roky, vykopal jsem se tam, takže jo, určitě. Ta vaše branka, byl to takový proměněný samostatný nájezd, kde jste se tam lidově řečeno vyloupl? No, Kuchtiš se tam skvěle dál, já jsem se jenom pohlídal offside a bál jsem se, abych se nesrazil s golmanem, ale dopadlo to skvěle a pak už jsem to tam jenom dovezl. Poté ta oslava, kdy jste si dával míč pod dres, předpokládám, že to byl vzkaz domů? Jo, byl to vzkaz domů, protože žena už zůstává doma, už je to pro ní náročnější, už jdeme do finále, takže to byl menší pozdrav pro ní. Moc vám gratuluju. Díky moc.